jak si ty krásná přítelkyně má. Aj, jak si krásná. Oči tvé jako holubičí mezi kadeřemi. Krásná si přítelkyně má jako Tersa. Pěkná jako Jeruzalém. Hrozná jako vojsko s praporci. 60. jest královen a 80. žen a mladic bez počtu. Jediná jest však má holubice, má upřímná, jedinká při matce své, neposkvrněná při své rodičce. Jak jsou krásné nohy tvé střevících, dcero knížecí. Okolo tvých beder jako zápony, dílo rukou výborného řemeslníka. Pupek, koflík okrouhlý, ne bez nápoje. Břicho tvé jako stoh pšenice obrostlý kvítím. Oba tvé prsy jako dvě telátek blíženců srních. Hrdlo tvé jako věže z kostí slonových. Položíš mě jako pečeť na srdce své, jako pečetní prsten na ruku svou. Nebo silné jest jako smrt milování, tvrdá jako hrob horlivost, uhlí její řežavé, plamen nejprudší. Vody mnohé nemohly by uhasit tohoto milování, aniž ho řeky zatopí. Kdyby někdo dáti chtěl všechen statek domu svého na takovou milost, se vším pohrdnut by byl. Aj, jak si ty krásná přítelkyně má. Aj, jak si krásná.